Pane farár, kolik tady už máte hodových takovýchto akcí ve vaší činnosti? 22. hody moje. No a tyto jsou jaké podle vás? Strašně horké. Strašně horké? A to se říkáte na počet krojovaný. Řekl bych, že se to celkem drží. Početně jako za celý ty roky. A takové teplé jste teda ještě nezažili? Ne, to jsou nejteplejší hory, jaký letos máme. Vůbec za tu dobu, co jsou tady. Tak děkuju. Jo, výborně. Děkuju.